Ahoj, lidé dobří. Tak došlo k nejhoršímu. Zase se vracím k natáčení starým způsobem, protože ty brýle, co jsem z nich měla takovou radost, byly laciný a tak to podle toho taky dopadlo. Rozpadly se, jsou rozbitý a no, jsem smutná. Nevadí. Přáli jste si, že ta čtení poslední dobou jsou kratinká, abych dala raději dvě za sebou, když jsou takhle kratinká. Tak dobře. Posledně jsme končili putování Izraelců. Pokračujeme. Přechod přes moře. Podívám, kam až. No, dneska to taky ještě bude kratší, protože pak tam dáme tady tohleto. Dobře, tak tady si dám takhle záložku. Tak. Přechod přes moře. Mojžíš se obrátil k Bohu o radu a Bůh mu řekl: pobídni lidi, ať táhnou dál. Pozdvihni svou hůl a namíř ji na moře. Mojžíš udělal, co mu Bůh přikázal, a vody moře se rozestoupily a východní vítr moře vysušil. Potom všichni vstoupili na mořské dno a přecházeli na druhou stranu. Cestu jim osvětloval oblakový sloup, který se před nimi zvedal a postavil se za ně, mezi ně a jejich pronásledovatele. Když všichni Izraelci přešli přes moře, vstoupila na cestu i vojska jejich pronásledovatelů s vozy, koni a bojovníky. Když byla všechna vojska na mořském dně, způsobil Hospodin mezi nimi zmatek tím, že uvolnil kola jejich vozů, takže jen těžko mohli pokračovat dál. Nadešla chvíle, aby Bůh, jak to slíbil Mojžíšovi, ukázal faraonovi a jeho lidu svou moc, aby Egypťané poznali, že on je pán. Řekl tedy Mojžíšovi: vztáhni ruku nad moře, aby se vody vylily na Egypťany. A když to Mojžíš učinil, moře se s hukotem vrátilo na své místo. Marně Egypťané křičeli: utíkejme před Izraelci, jejich Bůh bojuje za ně proti nám. Nebylo úniku. Celé vojsko zalila voda a nikdo se nezachránil. Tak Hospodin vysvobodil Izrael z rukou Egypta a lidé byli svědky velkého zázraku. Báli se Hospodina a uvěřili mu i jeho služebníku Mojžíšovi. A příště bude žízeň, hlad, hora Sinaj. Ahoj!